Vítejte u dalšího dílu podcastu Rohaté kostky, kde se vyprávíme příběhy, události a reálie ze světa Warhammeru. Jmenuji se Doreach a jsem rád, že se tu opět shledáváme u další epizody. Než začneme, rád bych zmínil naše spojenectví s battlebards.com, obří knihovnou zvuků, hudby a jiných efektů, které využíváme i v našem podcastu. Pro Dungeon Mastery, podcastery a streamery šňupající fantasy nebo sci-fi je to super nástroj na oživení jakéhokoliv kontentu. S kódem ROHATKA získáte slevu a nás budou mít o to radši a zpřístupení nám další zvuky. V této epizodě navážeme na naší rozdělanou pomyslnou sérii o jednotlivých říších. Řekneme si stručnou charakteristiku říše světla i stínů, něco málo o jejich obyvatelích a jak tyto protiklady někdy dokáží navzájem spolupracovat. Mnohé ze smrtelných říší mají svůj protějšek, tedy říši, která je jejich opakem. Zatímco Gajren je nefritové království plné života, Šájš je místem překypujícím smrtí. Ale žádná z těchto dvojic není v takovém kontrastu jako Hish a Ulgu. Zatímco Hish je říší světla, která je plná znalostí a poznání, v Ulgu se každá znalost skrývá pod vrstvou stínů a tajemství. Díky tanci na obloze těchto dvou říší, plujících vesmírem, dochází ke střídání dne a noci ve zbytku smrtelných říší. Hish je světlem, které iluminuje jak říši, tak i duši. Jedná se o říši pravdy, čistoty, moudrosti a inspirací. Jejíž záře ale dokáže sežehnout mysl na popel, pokud se na ní bude hledět příliš dlouho. 10 rájů Hish, v originále Ten Paradises of Hish, bývaly kdysi zeměmi nevídané krásy, kde se symbolismus a realita staly jedním, kde spolu rozum a symetrie existovaly ve zdánlivě dokonalé rovnováze. Nicméně dokonalost je pomíjivou iluzí. Runa říše světla se nazývá Had světla, v originále Serpent of Light, ale má podobu šipky připevněného na kolo magie, což symbolizuje vysokou přítomnost samotné magie. Mnozí obyvatelé Hish vyobrazují tuto runu na šperky, zbraně či oblečení. Na počátku věku mýtů se v říši světla probudili elfští bohové, dvojčata Tyrion a Teclis. Hish na ně zapůsobila svou nepopsatelnou krásou, ale dvojčata necítila nic než samotu. Cestovala dlouho a daleko, než konečně narazila na jinou živou bytost, nebyl jí nikdo jiný než sám mocný Sigmar. Společně tak pomohli s vytvořením Panteonu řádu. Nicméně jejich srdce byla plná žalu, i přesto, že pár elfů pobývalo v Azíru, většina jejich rasy se zdála býti ztracená. Dvojčata posléze náhodou narazila na Maleriona a Moraty a této čtveřici se povedlo nemožné. Chytit do pasti boha chaosu Slaanesha ve skrytém soumraku Ulgish, skryté dimenzi ležící mezi říšemi světla a stínů. Z uvězněného boha pak byli schopni extrahovat duše elfů, které pán potěšení pozřel po potopení Ulthuanu ve starém světě. První z duší, které byly vytaženy z prince chaosu, vešly ve známost jako Sitai. Ačkoliv osvobozeny, nosili známku jisté zkaženosti a pokroucenosti. Teclis pro ně nechal postavit zářivé město Leriu, v němž by se mohli uzdravit. Bohužel byly tyto duše nenávratně poškozeny a když se pokusil zachránit použitím magie, některé tím zabil a zbytek dohnal k šílenství. Sitai utekli a stali se tak prvními z národa Idonet Deepkin. O mnoho let později a díky lepšímu porozumění procesu vytvořil Teclis zatím nejstabilnější rasu elfů vytvořenou ze Slaaneshem pozřených duší, Luminety, lid velmi vzdělaný s vyspělou kulturou. Vybudovali společně 9 velkých národů, v originále The Great Nations, každý z nich byl civilizací umění a učení a obydleli všech 10 rájů s výjimkou Hysiach, jehož úžasnou dokonalost nedokázali smrtelné mysli pochopit. Ve středním Zintilu začala rozkvétat království lidí, zatímco Lumineti osídlili zbylých 8 rájů. Chtěli se co nejvíce zdokonalit, vyšplhat se nahoru po metaforickém žebříčku sérií postupně obtížnějších znalostí a spirituálních testů vhledu, které nazvali jako takzvané teklamentary.
Každý Luminet se chtěl zdokonalit a stát se nejlepším, což vedlo k rivalitám mezi nimi. Tekli si navíc naučil používat Aether Quartz, Realmstone Hish, viz epizoda o Luminet Realm Lords. Díky němu došlo k rozkvětu jejich civilizace. Stavily se obrovské bílé věže, v nichž Lumineti studovali, učili se novým věcem a zlepšovali se. Přirozená rivalita mezi luminetskými učenci a mystiky časem přerostla v něco mnohem horšího. I navzdory tomu, že byl uvězněn, byl Slaanesh schopen ovlivňovat mysli smrtelníků. Jeho našeptávání přerostlo ve spory, spory v ozbrojené útoky a nakonec celou říši světla pohltila temnota. Krajiny Hish byly mučeny a zlomeny. Démoni začali proudit skrze trhliny v realitě. Boží dvojčata byla nakonec schopna zachránit svou říši a svůj lid, ale trvalo jim to celá staletí. Tyrion odrážel útoky chaosu, zatímco Teclis hledal způsob, jak Luminety zachránit. Nakonec nalezl Salenar, duši hyšského měsíce vtělenou do mocné bytosti, a naučil se s ní komunikovat. Následně ukázal svému lidu, jak se spojit se samotnými dušemi přírody Hish, s jejími řekami, horami, větry i samotnou oblohou, a jak s nimi vytvořit spirituální pouto a získat od nich jejich moudrost a nadpřirozené schopnosti. Díky tomu byli zachráněni Lumineti i celý Hish. Duše říše světla se nyní stělesňují po boku svých elfských spojenců, kdykoliv táhnou do války. Velké národy přetrvaly, ale chaos zůstává všudy přítomnou hrozbou v Hish. Rozlehlé přístavní město Torzilion v Zajtreku je stále obléháno armádou Slaaneshových válečníků. Obyvatelé zmíněného Zajtreku jsou neobyčejně mocní mystici. Lidé Siaru zase nejlepšími řemeslníky ve smrtelných říších. Lumineti z Imetriky mají jednu z největších armád. Jejich vojáci jsou pevní a nezlomní jako duše hor, po jejichž boku neustále bojují kdesi ve smrtelných říších. Tyrion a Teclis měli plné ruce práce se znovudobýváním své říše. Nemohli dělat nic, čím by zastavili Nagashův Necrogwake, navzdory tomu, že o něm Teclis věděl s předstihem. Místo toho, aby poslal vojáky, rozhodl se Teclis postavit speciální věže, které by zmírnily dopad Necrogwake na říši světla. Navzdory tomu nemrtví povstali a zahájili útok na obyvatele Hish, zatímco mocná, nebezpečná kouzla byla vypuštěna do říše světla a dlouhá léta ohrožovala místní obyvatele. Zároveň se ale zvýšila i nadpřirozená schopnost Luminetů ovládat magii. Boží dvojčata nakonec znovu zachránila svou říši, zatímco Tyrion zůstává v Hish a snaží se získat zpět to, co Chaos a Nagash sebrali. Teclis má v úmyslu vyslat svá vojska do všech koutů smrtelných říší a bojovat proti zlu. Nyní si řekněme něco o Ulgu, takzvané šedé říši. Jedná se o říši stínů, tajemství a lží, kde zákony logiky nemají co dělat. Ulgu má mnoho jmen, ale žádné není správné, neboť její pravé jméno nedokáže vyslovit nikdo než šeptající stíny. Darklingští učenci tvrdí, že Ulgu je pouze zkomolenina prastarého elfského slova, které původně znamenalo faleš. Runu symbolizující tuto říši je meč rozsudků, v originále Sword of Judgment, která všem obyvatelům říše stínů, bohatým i chudým, připomíná, že nikdo neunikne jeho soudů. Meče jsou proto velmi oblíbenou a používanou zbraní místních válečníků. I přesto je několik věcí, které o šedé říši víme. Například to, že obíhá po své oběžné dráze souběžně s Hish, díky čemuž dochází ke střídání dne a noci v ostatních říších, ale ne v Ulgu. Zde panuje všudy přítomné šero, které ještě umocňují hluboké oceány stínů a bledé záblesky šedého polosvětla. Šedá říše je rozdělena na 13 územních celků, které se souhrně označují jako 13 dominií. V originále The 13 Dominions. Každé z nich je skryté v mlze, iluzích a kouři. Během věku mýtů byla Ulgu domovem mnoha filozofů a snílků, kteří byli nespokojeni s životem v Ekshai nebo v Guru. Tyto dny skončily s příchodem chaosu. Říše stínů je nyní takzvaným hřbitovem armád. Bitvy proti silám temných bohů poznamenaly každou ze 13 dominií. Cathrar Dûl,
neboli válka stínů, je ohavný krvavý konflikt mezi Daughters of Cain a Slaanešovými služebníky, kteří přišli do Ulgu hledat svého chybějícího boha. Válka stínů stále trvá a nezdá se, že by měla skončit v blízké době. Každé z 13 dominií je samostatné a nikdy v historii nebyly sjednoceny. Všechny se skládají z několika soupeřících království. Intriky a politické manipulace jsou pro tamní panovníky na každodenním pořádku. I když se občas musí spojit, aby odrazili vojska chaosu, je jasné, že i během bitvy přemýšlí, jak se svých spojenců zbavit. Jediní praví vládci Ulgu jsou Malerion a Moraty. Tajemství, lži a konspirace jsou denním chlebem krále stínů, jenž prospívá z malicherných sporů ve 13 dominiích a upevňuje zde svou moc. Ale i jeho matka, nejvyšší orákulum Kejna, se chce stát neomezenou vládkyní Šedé říše a jen málo co se zde stane bez jejího vědomí. Populace lidí je sice v říši stínů nejpočetnější, ale skutečnými držiteli moci jsou elfové. V Umbral Vale, nejtemnějším regionu Ulgu, nechala před dávnými časy Moraty vybudovat své největší chrámové město, Hagnar. A byl to právě zde, kde se zrodili první Daughters of Cain. Zvrácené a kruté. Tento krvavý kult se od svého založení rozšířil daleko za hranice mlhy Šedé říše. V současnosti je v každé smrtelné říši několik chrámů zasvěcených bohovi vražd. Nicméně Kejnité nejsou ani zdaleka jedinými elfy žijícími v Ulgu. V Ingoustových mořích říše stínů číhají hrozivý Morladron, jedna z nejponurejších enkláv Idonet Deepkin. Lidská království jsou různorodá jako napůl zapomenuté sny, ale jedná se o nebezpečná a zrádná místa, kde se pravidla mění ze dne na den kvůli častým vraždám. Mistéven, takzvané město ničemu, je jedním z nejzvláštnějších Sigmarových měst. Celé město se skládá z velkého množství lodí, schopné plout po mořích, nebo se v případné nutnosti rozdělit na jednotlivé lodě. Každé z městských čtvrtí je tvořeno jednou flotilou. Většině z nich velí vychytralí admirálové z řad Scorch Privateers. Nikde ve smrtelných říších nepotká člověk horší lotry, darebáky a zloděje. Město má velmi vyvinutou síť černého trhu a pašeráků. Obchoduje se zde téměř se vším. Od drog, nezákonného zboží, ukradených zbraní chaosu či stormcastů, až po otroky, divoké mořské zrůdy či démonické zajatce. Místní jsou na svou reputaci pyšní a otevřeně se vysmívají vyhláškám a zákonům Azíru. Mlha Ulgu částečně mizí, když světlo Hish dopadá na povrch Šedé říše a právě tehdy útočí armády temných bohů na říši stínů. Služebníci boha potěšení pátrají po jakýchkoliv stopách svého božstva. Většina z nich se ztratí v černých kaňonech a nikdy nenajde cestu ven. Jen ozvěny jejich výkřiků přetrvávají. Politická situace v Ulgu si získala pozornost Teklise a jeho zákeřných následovníků. Říká se, že společenstva Host Duplicitus a Grand Cabal uzavřela sázku o to, které z nich dokáže destabilizovat více království. Skryto v temnotě kopců Hushed Hills se rozkládá obrovské impérium Bad Snatchers, pavouky uctívajících grotů, kterým vládne arrogantní a samozvaný velkolepý Ogvots the Magnificent. Bad Snatchers kradou vždy to, na čem jejich protivníkům záleží nejvíce, ať už se jedná o území, poklady nebo dokonce lidi. Šedá říše je dost možná místem, kde mají svou tajnou základnu skavení vrahové klanu Eshin. Většina lidí se domnívá, že se jedná o nepodložený výmysl, ale najdou se i takoví, kteří tvrdí, že viděli tisíce černých krysáků poblíž pobřeží moře Penumbral Sea. Ve městě Duskwall se vyhlásila dost vysoká odměna každému, kdo přinese hlavu skavena. Poté, co byl jeden z místních šlechticů nalezen mrtvý ve svých komnatách, jeho mrtvola částečně rozežraná krysami. Gashův Necrokwake neměl na Ulgu příliš velký dopad. Jediné, co se stalo, bylo to, že se do války stínů připojili nemrtví duchové. Navzdory mnohým nebezpečím číhajícím v Šedé říši mnozí věří, že stojí za to podstoupit toto riziko. Tato říše skrývá mnoha tajemství, jež chtějí objevit různí učenci a mágové, zejména pak ti z řad Collegiate Arcane, kteří finančně podpořili mnoho průzkumných expedic do Ulgu.
Jiné výpravy sponzorují zase šlechtické elfské rodiny Azirheimu, kteří chtějí nalézt zbytek svého druhu, o němž věří, že se skrývá kdesi v říši stínů. Jen málo kdo se z těchto výprav vrátil. Většina přeživších nenašla nic, ale mluvili o prapodivných bytostech ve stínech, které je sledovaly po celou dobu jejich cesty. I poté, co zde Sigmar vybudoval některá ze svých měst, Ulgu se nezměnila. Jejich krajiny zůstávají temné a skryté pod nadpřirozenou mlhou. Nikdo ani nadále neví, co se vlastně v Šedé říši děje. Dokonce ani její vlastní obyvatelé. Hish a Ulgu. Světlo a stín. Bílá a šedá, pravda a lež. Znalosti a tajemství, naděje a beznaděj. Pravidla a bezpráví, symetrie a neuspořádanost. I přesto, že jsou velmi odlišné, když tyto dvě říše spolupracují, mohou se jim povést neuvěřitelné věci, jako například uvěznit boha chaosu. Snad si na to jejich obyvatelé vzpomenou, až znovu půjde do tuhého a spojí své síly proti zlu. Ačkoliv se v historii Age of Sigmar stalo mnohé, třeba že Moraty povýšila do božských řad, zmíněné říše zůstávají víceméně stejné, včetně jejich povahy. Příště si vezmeme na paškál další z hříší, pravděpodobně další dva protipóly, a to Azir a hříši chaosu. Já se s vámi pro dnešek loučím. Užívejte svého milovaného hobby, podporujte kreativní autory a přeji příjemné chvíle při barvení vašich miniatur. Pokud se vám podcast líbí, je možnost ho podpořit skrze startovač, za což jsme nesmírně vděční. Navíc bych vás rád pozval na komunitní Discord kanál, který naleznete v popisu epizody. Chtěl bych velice poděkovat našim patronům na startovači. Mnohokrát děkujeme mistru Makajsonovi, Kubíkovi, Tyrusovi, Aresovi, Barikovi, Cezar Martinovi, J. Prokopovi, Revitalovi, Gálovi, Aisu Kirejovi, Emeldir, Velkýmu Danovi, Todovi, Exdeovi, Moránosovi, Garentorovi, Deskofobii, Mirkovi Kodadovi, Karsovi a Minale, Morituriovi a Zlomenému kladivu a vůbec všem, co nás podporují. Jste motorem tohoto projektu a my jsme za to opravdu vděční. Speciální poděkování patří i Fiftu, který se krom Skilltoyů a deskovek věnuje i Wargamingu. Díky Fiftu mám více času na tvoření podcastového Warhammer kontentu pro vás posluchače. Navíc u nich dělám videa o barvení miniatur a pořádám eventy pro všechny zájemce o barvení. Těším se na vás u další epizody, mockrát vám děkuji za pozornost a nechcou vám bohové kostek nakloněni.